Tak Petře, nakonec před Vánocema takhle vysoká výhra, jak jste si to užili dneska? Jo, tak 9 kusů. Myslím si, že před Vánocema udělali jsme si pěkné Vánoce. Ty jsi dal gól hned po 10 sekundách, byla to střela, že jsi mířil nebo spíš si to nahazoval a prostě to tam propadlo? Tak chtěl jsem to na zadní tyč a padlo to tam, takže myslím, že nás to docela dobře nakoplo. Hnedka první střídání a zápas se celkem povedl. Potom si dával ještě jeden gól, kdy naposledy si dal třeba zápas nebo během zápasu 2 góly, pamatuješ si to? Jo, tak to už je hodně dlouho a to už je pár let zpátky, no. Měl jsi ještě políčeno na ten hat-trick a dal si třeba někdy už dřív hat-trick, pamatuješ si to? No, myslím si, že tak 3-4 roky zpátky jsem dal jeden a to byl asi jediný v mém životě. Nesvazovalo vás potom ke konci, že diváci řvali 10, chtěli jste jí dát nebo spíš už jste to chtěli dohrát, aby se nikomu nic nestalo? Jo, myslím si, že jsme to chtěli dohrát už v té třetí třetině, aby jsme nedostali gól, což se nám nepovedlo a jestli jsme chtěli dát 10 nebo ne, tak jako bylo by to pěkné, ale zase myslím si, že to už je jedno, hlavní je vítězství a 3 body. O víkendu Vánoce, jak se těšíš na ně a na volno? Jo, tak těším se hodně, jedu domů k našim, takže si to užiju, dělám si vánoční pohodu. A chtěl bys třeba něco skázat fanouškům takhle před tou přestávkou, před Vánocema? Jo, tak ať chodí ve velkém počtu a podporuje nás a budeme jim za to vděční.